Čau lidi, tady Porty, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát je to další díl ze série Jurassic Craft a co budeme dělat dneska? Dneska možná budeme najít ty dvě letadla, jak jste mohli vidět, ne, teď v jakém díle, myslím, že to bylo v 11. Ne, myslím, že to bylo nějak po 11. díle, myslím 12. 13. nejsem si jistý, každopádně v nějakém takovém díle. Nevím teď, v jakém, fakt se to nepamatuju, tak jsem vlastně ztratil ty dvě letadla, jak můžete vidět, že jedno mi odletělo tam a jedno mi, proč to mám takhle, Westernam Far, tak. Jedno letadlo mi odletělo tam a jedno letadlo mi odletělo někam tamhle pryč a dneska ty letadla možná najdem, říkám jenom možná, netuším. A rozhodl jsem se, že ten Jurassic Craft zase budu točit častěji, ano? Říkal jsem to už milionkrát, ale teďkon jsem si prostě na 100% jistý, že to budu točit častěji, takže teďkon... Než začnou prázdniny, tak budu točit Jurassic Craft často. Ještě vám chci na začátek říct, že budu na turné LP v Hradci společně s Vendalim, Mackem a nevím s kým ještě, prostě vím, že tam bude já, vím, že tam na 100% budu já, Vendali a Macko, měl tam být i Oli s Vojtou, ale bohužel Oli nemůže a Oli měl být Vojtu v doprava, takže tak. A dneska teda, nevím, co budu dělat. Radili jste mi, jak vlastně tady ten, jak bych to řekl, tady ten... Tady to embryo, jak mám vlastně jakoby dát do zvířete. Někdo se mi tam říkal, že naprosto logicky je, když to dám do zvířete, který je vlevo dole prostě na tom obrázku nebo prostě na tom itemu, ale vlevo dole tady je ten šavlozubej tygr. A jak to můžu dát do šavlozubýho tygra, když z toho embrya, z toho šavlozubýho tygra mám udělat, takže to asi nebude. Načetl jsem se ještě ten frozen meat, nebo frozen meat, ano, frozen meat, a no, vypadlo mi z toho jenom maso, děláte si srandu. Hledal jsem tady frozen meat a vypadlo mi tady z toho jenom tady to ubohý maso, takže super, mamu tam mít nebudeme dneska, nevadí, pokud teda nenatěžíme. Nicméně, tady to embryo mám dát do nějakého zvířete a prej se to možná, jenom možná může povíst, já tady slovím zvuky, prej se to jenom možná může povíst, takže to uděláme tak, že já tady jednu krávu nebo jednu slepici, nevím, asi jednu krávu tady nechám vytáhnout jakože z té ohrady, takže počkejte. Koho? Ne. Já nejdřív udělám místo nějaký pro to embryo, to si mezi tím dám takhle na stranu, dám si tu helmu. Kdo si všiml, že vždycky, když dělám úvod, tak tady tu helmu tam nemám. Vždycky v polovině videa si vzpomenu na to, že tu helmu nemám na sobě, nebo no, že tu helmu nemám na sobě a vždycky si ji sundám. Protože vždycky, když dělám tady ten úvod, tak tam vůbec nejsou vidět moje krásné očička modrý. O, to je špatný. No. Co teď? Nevím, co jsem chtěl dělat. Jo, někdo si tady mohl všimnout, že jsem tady takhle nahoru přidal ty kultivátory a tady jsem dal jiný obrázek, protože nevím. Tady ten kultivátor, když jsem ho sem dal, tak se mi ten obrázek zničil a tamten jsem nemohl najít. Traincraft, ten nebudeme dělat. Napadlo mě někdy udělat stream Jurassic Craft, to nějaký dvouhodinový Jurassic Craft stream, ale jak už jsem říkal, nemám na to internet, takže nic neslibuju zatím, ale pokud bude internet, tak bude Jurassic Craft stream. Jo, radili jste mi, že jak se minule v tom díle, já vím, že jenom kecám, ale minule, jak jste mi říkali v tom díle, minulým, nebo jak jste mi psali pod minulé video, že mám ty dva dát od sebe, toho brachiosaura a toho co to bylo za dinosaura, ani sám nevím, prostě toho masožravého dinosaura, tak jste mi radili, ať je dám od sebe a že tam nemají být spolu. Já jsem se na to vykašlal, jsem je tam nechal spolu, pokud ten dinosaur umře, je to moje věc, tak když tak si tam dám dalšího brachiosaura, najdu DNAčko, nebo myslím, že i nějaký DNAčko mám, nejsem si jistý. Každopádně podle mě se ty dinosauři zabíjet nebudou, protože když jsem tady měl zaplay svět asi půl hodiny, nebo jak dlouho, nevím, čekal jsem totiž, nebo půl hodiny, ne, to těžko, tak 5 minut, ale nezabili se za tu dobu. Tu ohradu mám mimochodem tady, jak můžete vidět na minimapě, tak ji mám, čekaj, já to přiblížím, tady, ji mám na minimapě, tamhle takový to, tady to, to je ono, to je tady to, takže tak, takhle, úžasné. Tak, furt tady jenom kecám, chci si udělat takový místečko pro vlastně, jak bych to řekl, jakoby toho mamuta nebo toho šablozubýho tygra a to místo už někde si udělám, proto si teďkon tady vypaluju ten kámen, takže tak. Tady to, iron si vemu, děkuju velice moc a uhlí, ještě tady někde musím mít uhlí. Hele, mám tady stak uhlí přesně, počkej, dá se z toho, co to je? Vulkan blok, to nevím k čemu ani je, já se kouknu. Jo. O, bricky z toho můžeme udělat, tak hele, jeden brick si z toho můžeme udělat, no. A 4 bricky, no a k čemu nám jsou 4 bricky, bricky teda, nevadí, já to nechám tady, když tak to na něco použijeme, na něco, nevím, na něco to prostě použijeme, tak já sem ještě dám uhlí, kde ještě chybí uhlí, tady je dost uhlí, tady není vůbec žádný uhlí, tady dám půlku z toho, co mám tady. Tak tady je málo uhlí, tak tady dám ten zbytek. Tak nádhera, já tady budu brát ten kámen a až budeme mít hodně kamene, tak mě napadlo udělat jednu věc a to tu, že já už jsem to říkal, ale prostě já si z toho udělám bricky, já udělám takovou tu, jak by v uvozovkách tu ohradu pro ty
zimní tvory, nebo jak bych to řekl. Prostě udělám si tady takovou novou část vlastně jakoby území, kterou budu používat, nevím ještě na co, asi na, to, na ty mamuty a na ty šavlozový tygry, ještě nevím. Tak, kámen, dobré. Kolik toho mám? Nevím, asi mi to bude stačit, já se kouknu, 36, no nevím, já to asi budu používat jenom. Ale já ještě pořádně nevím, prostě potřebuju stone bricky, to je věc, kterou prostě, která je teďko nejdůležitější, potřebuju stone bricky. A stone bricky rovná se stone a stone rovná se vypalování cobblestoneu. A vypalování cobblestoneu rovná se hodně uhlí a hodně cobblestoneu. Tak, já se vyspím. A až se vyspím, tak vám budu ukázat to místo, kde to vlastně chci udělat a chci tam udělat i takový most, který chci dělat ze dřeva, pokud mám dřevo. Pokud nemám dřevo, tak to nebudu dělat ze dřeva a udělám to z toho kamene. Protože jsem líný těžit dřevo. Do příště si musím natěžit hlavně dřevo, no. To už tam taky dochází. Jedna z nejdůležitějších surovin Minecraftu a já ji nemám, to je fakt úplně boží. A ještě si chci vzít žebříky, pokud je tady mám. A doufám, že tady mám, abych to nemusel craftit. Ok, tak já si to asi vycraftím. Ne, nevycraftím, protože na to nemám stejně surovin. Tak počkej, já si tady vemu tady to palmový dřevo. Udělám si z toho tyčky. A z toho si udělám tady žebříky. Ok. Tak můžu si udělat jenom 3 žebříky, to myslím, že je akorát zrovna. Dobrý, máme 3 žebříky, někde tady mám i u sebe jídlo, nice, mám tady jídlo, embryo mám taky u sebe, když tak to vyzkoušíme potom, až budeme mít hotovou tu místnost, nebo prostě tu, prostě ten, to místo pro, jak bych to řekl, prostě pro ty embrya. O, oh, hej, těch tady je, WTF? A už mi přijde, že se nerozmnožujou nějak. Dobré, můžeme tady to vykopat, tak a chci udělat tohle. Ano, přesně tak. A teďko můžu jít tudy. A napadlo mě tady udělat takový most, já vám to ukážu hnedkon. Já to udělám tak, ne, jak bych to sakra udělal. Udělám to takhle. Asi po dvou to udělám. Takhle takový most. Vlastně by to šlo takhle. A šlo by to tady do toho a tam by vlastně byla díra. A tam by právě, že bylo něco úplně epického. Úplně, že prostě... Prostě, že by tam prostě něco bylo a ještě mě napadlo udělat tady nějak tu cestu, že ji tady nějak ještě jako, že obevstavím takhle jako ještě dolů, že bude pokračovat tamhle k té cestě a tady tu cestu ještě, že strojím, že prostě bude tři a nejenom jedna, že jste mi kolikrát i na začátku této série říkali, že to mám udělat, že takhle to je hrozný. A máte pravdu. Tak ještě a takhle už bych to tam dal, tak nice a takhle už bych to tam stavěl. Tak je vidět, že stone bricků mám málo, že jich budu potřebovat víc, anebo mě napadlo, že ty stone bricky, že se na to vykašlo a že tady udělám jenom s těma stone brickama ten most, no. Tak počkat, kolik mi ještě toho chybí. Sakra, ještě 2 bloky, že jo. Ano, 2 bloky, 2 blbý bloky, nevadí, už se tady vykopuji, tak. Tak, už se tady vykopuji, tak, hele, já nemám lopatu, to je skvělý, já teďko moc ať se nedostanu, čumte. O, oh, já to skočil, wow, to byl ale lak, já neumím parkour, já jsem v parkouru úplnej nupě, hele, další malinký miminko pterosauří, ještě se na tom pterosaurovi nedá lítat a nevím, jestli vůbec půjde, protože nevím, fakt ne. Možná až udělám, to je 19. díl, tak možná až udělám nějaký 30. díl a furt to nepůjde, nebo to nějak nevyřeším, tak mě napadlo udělat novou sérii. Že bych možná udělal i server pro, nevím, kdyby tam třeba hrál Vendaly, pokud by teda chtěl, stačilo, kdyby tam jenom hrál, nemusel by tam natáčet třeba Vendaly, Simon, Oli, Vita, Banán, co já vím, Macko, Nero a tak dále. Pokud by samozřejmě souhlasili, tak bych udělal nějaký server, kde bychom vlastně všichni hráli, nemuseli bychom tam točit, ale já bych tam točil 100%. A ještě chci udělat s Olim sérii na léto z Tropicraftu, ale to, že udělám sérii na léto, neznamená, že skončí série z Jurassicraftu, ta bude přes léto furt, ale ta Tropicraft série bude vycházet tak, že vždycky vyjde. Tropicraft nějaký video. Bude to vycházet takhle po sobě a možná i každý den, páč, když je léto, tak každý má čas ty videa sledovat. A když vy máte čas ty videa sledovat, tak to znamená, že já mám čas ty videa natáčet. No tak to nefunguje, ale u mě to tak je, aspoň v létě. Ten první týden léta, ne? Od 1. srpna mám na mysli, protože, ne od 1. srpna, co to kecám, od 1. července, nebo června, od 1. července vlastně budou videa asi jenom ten první týden, asi 2 videa, jenom za ten týden, protože jsem na dovolený a předtočím si 2 nebo 3 videa na to a naplánuju je a teďkon jsem tady byl a nevím pro co. Jo, byl jsem tady pro kámen. V tomto díle jsem strašně ukecaný, což se mi strašně líbí a mluvím docela i rychle, což je strašně super, takže to strašně nahrazuje čas a nenudí vás to moje kecání. Pokud vás to nudí, tak se vám velice omlouvám. Napište mi to do komentářů, jsem ocas. Tam nepište, že jsem ocas, ale prostě to jenom jako takhle oznamu, že jsem ocas. Tak. Teď jsem trochu počkej, jak se to dělá. Takový ty stone chujoviny, ne. Ale tady to taky někdy můžu vyzkoušet postavit, ale ne, nemám nálo. Tady to. Oni to udělali ze stone bricku? O, tak to je hodně nice.
tak to využijem, dámy a pánové, to využijem, asi zase napíšu fosílie, protože to je jedinej mod, který jako nějak tady hledám. Ze všeho to udělám, já jsem takový crafter, koukejte na to, úplně mistr v craftování jsem. Tak nice. Jo, crafting, potřebuji crafták. Tak napadlo mě z celého staku to, aha, tak ono to nejde udělat, super. Já jsem si myslel, že to půjde udělat, ne, počkej. Tak ono to nejde udělat, to je taková škoda, dámy a pánové, já jsem myslel, že to půjde. To nepůjde udělat, to je špa. A nebo mě napadla jedna jiná, ne, kašlu na tu jinou věc, ta bude na prd. Potřebuji stone ještě stone tady musím někde mít, cobblestone, hele, tady je cobblestone, super, takže to uděláme z cobblestone, když to nejde udělat z normálního stone. No, z cobblestone se to dělá takhle, jako bych to neříkal, máme toho 54 je dost, to nepotřebujeme víc. OK, takže tady máme stone, bricky, takže vlastně máme z čeho vlastně nějak stavit ten vnitřek toho, dá se říct, nových prostorů, nevím jak bych to řekl. Každopádně bych chtěl poděkovat za 2000 lajků u minulého dílu, asi za 2 dny, ano, nějak za 2 dny, za 2 nebo za 3 dny, tam bylo přes 2000 lajků, což je úplně bomba pro někoho jako jsem já, takže vám moc děkuju za to, je to ohromné překonání této hranice, sice už jsme to překonali víckrát, ale prostě i tak, když je to po několikátý, tak je to strašně super. Dobrý, tak tady to udělám, tady takhle to bude, musí to být nějak vysoký. Tak bych to udělal vysoký, možná takhle, no, jak jsem to udělal vysoký, bych to nechal. Nevím tomu, že tak. Ano, a ještě o jedno hluboký, tak a takhle by to bylo vysoký, já si myslím, že to je dobrý. Nemusí tady být nějaký místo pro dinosaury, může tady být i něco jiného, páč ta skála, nebo ta socha, ve který to, no socha, co to kecám, ta hora, ve který to stavíme, je úplně obrovská, takže tak. A to vykopu tam a tam. Dobrý, takže takhle to bude. A tam to sami, to vykopu takhle, jak daleko to nejvíc půjde. Tak nice, to bude takhle. To sami udělám na konci, a takhle vždycky kupu, když kupu nějakou takhle velkou místnost nebo něco, tak to vždycky dělám takhle. Já doufám, že se vám tady ten díl bude líbit, protože sice tady stavím, ale já na ten stavění mám úplně strašnou náladu a nevím, proč jsem si udělal tohleto, když jsem to stejně ani nepoužil, takže já to ještě jdu postavit. Takže tak. A hele, lidi, ještě mi něco napadlo. Oh, jedno srdíčko, to je takový štěstí. Lol, tak já si rychle najím. Ptali se mě, proč mám nastavený peaceful, je to z toho důvodu, že s tím peacefulem je to lepší, protože když tady jsou ty zombíci, tak akorát nás tady otravu a nemyslím si, že pro vás je nějaký velký zážitek, když na mě útočí zombík. Nevím, pro někoho možná jo, napište mi do komentářů váš názor, jestli si myslíte, že bych chtěl mít peaceful a proč, anebo proč bych chtěl mít normal a proč, už vidím ty komentáře. A my kuporty, dej si hard, já ty si noob, já hraju Minecraft, je mi 5 rokov a hraju na hard, protože jsem drsnej kluk a hraju Minecraft 4 roky v kuse. Ještě sranda je, když je nějaká otázka na nějakým náborovým serveru na Minecraftu, jestliže jak dlouho hrajete Minecraft a třeba tam někdo napíše 10 let a 10 let to ani není, to je vždycky úplně sranda. Já si nad těma věcma si strašně dělám srandu z těch lidí, já si prostě z nich utahuju. Tupé legrace. Ne, z mých fanoušků si neutahuju, ale prostě utahuju si z těch lidí, co takhle o tomhletom prostě lžou, to je úplně sranda. Tak. Nějak stichli, ty. Pterosauři. Tam mám prázdný výběh a tam jsem ještě nedostal výběh pro toho mamuta. Tam jsem chtěl vlastně udělat výběh pro mamuta, to je vlastně pravda, ale tady to bude hezčí. Tady to bude krajše. A napadlo mě, že udělám další save, takže až bude teď to je 19. díl, takže až bude 20. díl, tak udělám další save, myslím, že v 10. díle jsem dělal save, nevím, netuším. Každopádně koukněte se na ostatní díly do popisu, tam je určitě save a nebudu moc, sakra. Já jsem teďko chtěl něco říct, ale já to říkat nebudu, bože, nejsem oný. Jo, vlastně já už jsem to říkal na začátku, že budu na turné LP, že jo, ano, budu na turné LP, to jsem říkal. Tak a co teď? Napadlo mě to udělat ještě nějak trochu style, trochu na style, a to tak, to udělám takhle, tak, co myslíte, je to dobrý? A takhle to udělám všude, jo, to je pěkný, jestli to líbí takhle, to je fakt dobrý, to je dobrý, teďko mi to ale dojde, ano, teďko mi to došlo, takže já půjdu teďko tady dělat tu místnost velkou,
Doufám, že teda bude velká. A můžete mi když tak do komentářů napsat, co bych tady měl udělat, jestli bych tady opravdu měl udělat teda to pro ty pro ty vlastně zimní vocasy, prostě nějaký, jakoby, nevím, zoologickou takovou malou bych se tady mohl udělat, to je nápad prostě na dinosaury. Tady je má takhle rozstříděný venku, tak tady bych se mohl jakoby nějak uspořádat. Jo, já vám ještě ukážu, já vlastně mám takovou, jak se to jmenuje, ne rak, já nevím, jestli to je rak, ale je to prostě na to začíná a vlastně je to taková, já vám to ukážu. Tady, kde to je? Počkej, něco living. Ano, tady to mám a to je asi něco živýho, dá se to asi do vody nebo někam, prostě mám to, protože mi to z DNAčka se mi to prostě udělalo včera jsem, nebo do minulého videa, ne, včera to určitě nebylo, to video jsem točil tak před týdnem, prostě minulé video, nebo před týdnem, dokonce před dvouma, no, každopádně to minulé video z Jurassic Craftu, tak tam jsem vlastně jakoby dal do DNAčka tady ten living, tu chujovinu prostě a ono chčije, prostě tu living blbost a ona, vlastně vzniklo tohleto, prostě, no já jsem nadal DNAčko a z toho vzniklo prostě tady to a tak, no, prostě, tak to je, melu kraviny, a já tady nemám krafták, to je super, já jsem se tady chtěl něco vykraftit, nevadí, já to tady vykopu, ono prší, už je noc, nějak rychle noc, nevadí, já se půjdu vyspat, až to tady dokopu, uděláme si další to ohraničení tady pro ten náš most, nebo co to je, nebo jak bych to pojmenoval, nevím, jak dlouho točím. Řekl bych, že tak možná 20 minut, už možná 15 minut, fakt netuším, jak dlouho točím, ale zatím jsem tady neudělal nic nějak extra, jenom tady stavím. Mě to stavění strašně baví, já nevím jak vás, mě to strašně baví, ono je to takový pohodový, někoho spíš baví, když to nějak akční, mě to strašně baví, když třeba ten Minecraft někdo točí, je to takhle pohodový, povídá si s těma lidma, říká nějaké informace, kor tady u těch sérií, protože ty série jsou takový, jak bych to řekl, prostě obvykle ty série mají být takový, aby to bavilo jak ty lidi, tak toho vlastně youtubera, co to točí, nebo respektive let's playera, no mělo by to být o každém videu, ale prostě ty série, ty, nevím, přijde mi to u nich takový víc podstatnější než u videí. Já třeba si někdy zmůžu, že hele, teďko dlouho nebylo video, sice nemám náladu, ale prostě třeba si zmůžu na to udělat video, snažím se tam hrát, snažím se tam udělat nějaký herecký výkon, jako v uvozovkách herecký výkon, aby to vypadalo, že prostě mám dobrou náladu, neříkám tam, že mám špatnou náladu, takový věci, vůbec nic, prostě snažím se to hrát tak, aby to bylo dobrý. Každopádně teďko mám náladu úplně superovou, proto jsem si rozhodl, že prostě půjdu hrát, ale budu stavět, protože mám chuť na stavění, takže se vám omlouvám, pokud nikoho to, je to nebaví. Ale dneska nebudu jenom stavit, dneska si uděláme toho šablozuvého tygra. Já jsem říkal, že se jmenuje Smeagol, tady to. A já jsem věděl, že to je šablozubej tygr, jen mě to v tu chvíli jakože nenapadlo, jako jak se to sakra jmenuje. Já jsem věděl, co to je, že to je šablozubej tygr, ale nevěděl jsem, že to prostě říká tomu šablozubej tygr. V té chvíli mě to prostě nenapadlo to jméno, nebo to slovo, chápete mě? Pokud ne, tak mě nechápete, no co já s částí zmůžu, nevadí. Mám tady sůl, já nevím, jestli tady vidíte tmu, protože já to tady mám nastavený na úplně nejvíc světlý a já to tady úplně krásně vidím právě, nebo úplně krásně, prostě je to koukatelný. Tak nevím, jak je to u vás. Pak jsem dám nějaký torčky nebo glowstone nebo něco svítícího, podle mě. A hele, tady na ten most můžu dát svítící ty lepky, tady třeba nahoru nebo někam. Wow, to by bylo hodně dobrý. To by nebylo zas tak špatný, co myslíte, co na to říkáte, já si myslím, že to je naprosto úžasný nápad. Já si myslím, že to je úžasný. A pak mě ještě napadlo, jaký mám ten velký výběh, jak jsem vám ukazoval na té minimapě s tím brachiosaurem a s tím masožravcem, tak mě napadlo, jak je tam ta velká skála předtím, tak tam udělat nějaký velký vchod, prostě nějaký fakt, prostě velký vchod, nějaký úplně epický, třeba nevím, jak měl v čarovném Minecraftu gamer s mentem, tak tam oni tam měli takový vchod, úplně epický, prostě v čarovném Minecraftu, kde měli nějaký ty svoje slony, nebo co to bylo, tak jak je tam ten vchod bez těch dveří, prostě jak tam jsou takový ty sloupy, tak něco takového si chci udělat tam, to je fakt úplně, se mi to strašně líbí. Takže co si tam chci udělat potom do budoucna, nebo možná i v příštím díle se na to vrhneme, každopádně pokud teda splníme to, co jsem vlastně vám slíbil, nebo to, co jsem řekl, že udělám. Tak mě už to kopání docela štve, jako, je to takový zlouhavý už, to myslím, že i vás, když to štve mě jenom trochu, tak vás to štve už úplně hodně. Nebo já nevím, poslední dobou mi přijde, že když jsem třeba dělal takovýhle věci, tak vás to strašně nebavilo, ale poslední dobou mi přijde, že si ani nestěžujete na tyhle ty věci. Já teď ty komentáře čtu, nebo já je čtu furt, ale já ty komentáře vždycky čtu. A vždycky jsem byl zvyklý, že jste psali, že dělej tohle, dělej tamto, jste mi tam psali, ale vy mi tam teď třeba píšete, jo, to bylo dobrý, to dělej příště, nebo třeba jo, bylo to dobrý, jen tam přidej tohle a tamto, to je úplně, nevím. Přijde mi to lepší, jak bych to řekl. Prostě mám z toho takový dobrý pocit, nevím, přijde mi, že jsem vás naučil prostě, aby se vám líbil stavění, nebo já nevím, prostě nechci být nějaký, jakože jo, já jsem nejlepší, já mám největšího vzora, takovýhle věci, prostě chápete mě, co tím chci říct, chápu, prostě chci tím říct, že
Prostě je super, že to máte rádi, to co tady mě baví. Ale radši budu, aby to mě nebavilo a bavilo to vás, protože mě baví bavit lidi. Takže teď jsem řekl úplnou kravinu. Takže i když by mě to nebavilo a vás bavilo, tak mě to bude bavit furt. Ohoho, to je dafuk logika porty. Dafuk porty logic. Tak, půjdeme dolů. Půjdeme dolů, já jsem tady skočil, nevím proč, já vždycky takhle na u... Jednou, omlouvám se, pokud na to kouká bohy, protože... bohy? No bohy na to nevím, asi kouká. Bohy je prostě majitel serveru Qplay, což je mimochodem fakt dobrý server. Tak vlastně... Bohy? Jednou měl UHCčko. A vlastně já na tom UHCčku měl, jakoby že... Já jsem takový typ prostě, že hele, já jsem na stromě, tak z něj skočím, uberou si mi HPčka, no a co objevnej se mi, tak on byl ultra hardcore a tam se vlastně HPčka vůbec neobnovujou. A jak jsem byl na tom ultra hardcoreu, do nějaký prázdný česty, jak jsem byl na tom ultra hardcoreu, tak já tam prostě vyházel, jakoby že, prostě já jsem skočil ze stromu, protože jsem byl na stromě a najednou mi to ubere srdíčka a já teďko napíšu do chatu. Mě to sebralo jen tak srdíčka a bohy by mě zase nabil. Já jsem byl takový vychcanej hajzl, takže bohy, pokud se na to koukáš nebo někdo dohrál to UHCčko, myslím, že jsem to hrál s Johnny Deem. Byl tam i nosík tenkrát, já jsem z toho byl úplně vycákanej. Každopádně pokud na to kouká někdo, tak jako teď jsem se přiznal takhle veřejně. Tak, ano, potřebuji ještě tady to a nevím asi, jo, takhle to bude stačit, tak já se budu teda vyspat a doděláme tady to, zkusím tam nalákat krávu nebo něco, dám do toho embryo a do příštího dílu počkáme, jestli se s tím něco stane. Do příštího dílu počkáme, jestli se s tím teda něco stane, ale teď mě napadlo, jak tam dostanu tu krávu nahoru. Jak ji dostanu nahoru, tu krávu? No jo, to mě nenapadlo. Vidíte? Někdy nějakou najdu, tak tady se beru ten bordel, co mi tady zbyl a já jsem chtěl tady ještě udělat tady to. Tady to jsem tady chtěl udělat. Tak to je úplně krásný, že jo, že se nám to taky líbí jako mně, to je úplně nádhera tohle. To je úplně nádhera, pokud říkáte, že ne, tak buďte ticho a tak pokud říkáte, že to není krásný, tak jste ocas a víte, nic o tom nevíte, ne, to byl vtip. Každopádně každému se líbí něco jiného, 100 lidí, 100 chutí, snad to všichni znáte. Tak dobrý, osvětlím to tady a nevím, já jsem tu krávu nebo prostě to, co jsem chci dát, dám hned kon a hlavně nevím, jak to sem dám a zase, oni se tady množej. Ještě já je budu zabíjet možná, nevím, protože nebo to budu rozšiřovat, protože nevím, proč je tady tak hodně. Možná to otevřu a necháme nějak vyběhnout třeba pryč a tě mám jenom na tom kopci, nevím a... OK, teda, blížíme se ke konci, ale podle mě mám ještě hodně dlouhou dobu zabere, než vlastně ty krávy dostanu někam odsaď, jakože pryč. Potřebuji jenom jednu krávu dostat nějak odsaď. Ale jak, tak já to zničím, takže udělám tohle. Takhle. Ahoj krávky, pojďte sem. Krávy. Tady kráva, pojď sem jenom jedna. Tak, počkej. Nice, je tady jedna kráva. Krávo, hej. Halo, kravičko. Hej. Tak jsi blbá nebo pitomá? Hej. Pojď sem. No, dáš si, tak pojď, no. Jsi hodná. A tak a teď kam sní sakra. Mě nenapadlo. Ona neumí líst po žebříku, že? Hej, počkej, já mám nápad. Hele, kráva, že tady vykopu. Takový místečko pro tebe malý. Tak, pojď sem. Můžeš sem? Krávo, pojď sem, krávo. Ne, kráva mě neposlouchá. Krávo, stůj, pojď sem. Pojď sem. No. Pojď sem. Oh, vata! Ty vole, co to? Vutu fuck? Já myslím, že mám vyplý moby, nebo ne? No vidíte, já to nemám nastavený na normál. No aspoň mi nemůžete nadávat, protože jsem noob. No jako můžete, že jo. Ale nedělejte to, prosím. Já vám dám potom dia. No ona ta kráva buď to utekla, nebo umřela. No ona ta kráva umřela, ježišmarja. No to je fakt úžasný. Já to tady jednou si řeknu, tak já to tady odblokuju, jo, bude to dobrý a ono ne. Prostě ono se mi to vymstí, jenom co to jednou odblokuju tady to. Proto jsem to tady měl vždycky zablokovaný. Tak já to jdu zase zablokovat takhle tímhletím. Líc sem nebudeme, nechám to takhle zablokovaný profesionálně. A udělám to teda tak, že tady zabiju všechny ty krávy, co tady jsou, takže ty umřeš.
a on zabije všechny, ne? Ne. Neumírejte. Dobrý. Tak a asi je všechny zabiju. Teda kromě jedný. Tak. Tak a tu jednu tady necháme, dáme do ní to embryo a schválně, co se s ní stane. Tak, je v ní embryo, je tady napsaný pregnant cow, což je vlastně těhotná kráva? Nebo já nevím, já nejsem zase takový Angličan. Ten na ní radši budu stát. Hele, knížkou na ní můžu koukat, nemůžu? Nemůžu na ní tebe koukat knížkou. Já už to chápu! Dámy a pánové, já už jsem to konečně pochopil, jak to funguje. Pokud jste slyšeli tady to, pokud něco slyšíte, tak to je tím, že já mám sluchátka, na kterých je ještě headset a tím headsetem, nebo tím mikrofonem na těch sluchátkách mlátím do toho normálního mikrofonu, se kterým natáčím, takže se omlouvám. Já když nemám normální sluchátka, jsem takyž chudej. A... Takže to funguje, už vím, jak to funguje, takže vím, co mám teď dělat. Tak. Mám to tady rozšířit, to je první věc, kterou tady udělám, že tady rozšířím, ale úplně hodně to tady rozšířím, takže to tady rozšířím. A necháme si toho šulina tady a potom ho přemístíme, anebo tam, jak jsem vlastně udělal tu místnost, nebo co je za chujovinu, tak to třeba využijem jinde. Ano, hele, trefil jsem se krásně. Jo, tady takhle, tak. Tidlidop, a to je krásný. Ne, neskoušej to ani. Tak. Úžasné, to se mi povedlo, je to krásné, já vím, že to je krásné, děkuju. Tak, a tam ještě musím dostat, takže já půjdu tudy. O. Tak, jak to s tebou vypadá? Docela dobře, tak já tady, no dobrý. Tak, aby mi neutekl, ta těhotná kráva, aby mi prostě neutekla, tak tady prostě se musím udělat tady to, kamenný. The Food's Logic. Už začínám mlít kraviny, už bych měl přestat natáčet. To vždycky znamená, když začnu mlít kraviny, tak už nevím prostě, co mám říkat a už prostě jenom zabírám volný čas. Chujovinama. Tak úžasné, tak jak to se vypadá. Snad mě nezabije, já jdu rychle ven. A ještě ty dveře bych se mohl dát, co? Co myslíte? Mám se dát ty dveře? Asi jo. Asi se nedám ty dveře. Ale já nemám dřevo, že jo? Já nemám dřevo, to je super, to je jedno, kašleme na to. Zůstaneme tady u něj. Už jsem se řekl, že tady je creeper nebo něco. Jak to tady vypadá? Mám tady všechno zavřený, všechno osvětlený, takže se mi sem nikdo nedostane. Super. Já si dám pro jistotu a já se nedám peaceful, protože já když se dám peaceful, tak možná se mi tady ani nespavne tady ten čablozubý tiger. Takže to nebudu zkoušet. Třeba jednou jsem si chtěl dát peaceful, ale bál jsem se, protože jsem si myslel, že když se dám peaceful, tak všichni dosahuři, který mám, tak všichni zmizají. To jsem si normálně já myslel. Mně se strašně líbí, že vychytali to, že prostě když se dáte peaceful, tak ty dinosauři i tak prostě budou žít. Což je bomba. Dlouho jsme nebyli v pekle, možná naštívíme peklo v příštím díle. Každopádně, co abyste chtěli, pokud chcete, abych něco dělal v příštím díle nebo něco, o čem teda ten buglej oheň tam u té sebice. Každopádně, pokud chcete, abych něco dělal minulý další díl, nebo co chcete, abych dělal další díl, tak napište do komentářů. A šavlozubý tygr. 97, 98, 99. The fuck? Jo! Jo! Čumte na to! Šavlozubej tygr! Já to říkal! Jo! Šavlozubej tygr! Nice! Čumte na to, ty vole! Ty vole, ale ta kráva tam zaclání! To je hustý, dámy a pánové, máme šavlozubýho tygra. Promiň, kravičko, já tě zabiju, nevadí to? Otefe, ty jdeš po mně, ty čulíne? Oh! On šel po ty! Tak to je! Dámy a pánové, tohle to je věc, ze který jsem... Řekněte mi, v jakém díle jsem byl víc udělaný, nebo v uvozovkách udělaný z nějaký věci v Jurassic Craftu. Ten tygr je tak úžasný, šavlozubej tygr, baby šavlozubej tygr, já to můžu říkat šavlozubej tygr, to je to hustý. A je to jenom moje, nikdo s ním dělat nebude. A to funguje jak kočka, hej. Dá se na tom jezdit? Kdyby se na tom dalo jezdit, jak by to bylo ještě hustý, to je úplně... Dámy a pánové, to je nejlepší
nejlepší. Ukaž se ty šavlozubé tygry, ukaž se. Pojď sem, koukni se na mě, šavlozubáku, to je jedno. To je úplně pický. Každopádně, pokud se vám tento díl líbil, nezapomeňte dát like, mně se strašně líbil, strašně jsem si ho užil, doufám, že se ho užijete i vy. Já se na vás budu těšit u dalšího videa a zatím čus.